českou závodnicí Hasselbergerovou z Litvínova. A 21:1. Kamila Savilová a teď už jenom necelých 100 metrů. Od možného získání dalšího titulu. Ale vidíme, je to ještě dole. V každém případě hráč 4 a 5. Krásná obrázka, a podívejte, to, co ztrácela před tou vrátkou, hodně rychle nahrála po obrázce. A poslední 50. Kamila Savilová, Anička Hasselbergerová, 2:23:4. Poslední obrázka pro Kamču, ta už tu nechází. A podívejte, takhle se to poslední deklaratíka. A další mistrovský titul a nejlepší osobní výkon. 2:44:3. Kamila Savilová, Anička Hasselbergerová jako druhá a jako třetí na 6. doplala závodnice Tereza Fužmanová.